VIP zprávy s datem 20. srpna jsou připraveny. Máme pro vás jako vždy to nejzajímavější nejen z českého showbiznesu. Dobrý večer. Procestoval mnoho zemí, ale nakonec zakotvil v Praze. Na bydlení v metropoli nedá dopustit. Řeč je o světoznámém módním fotografovi Robertu Vanovi. Ve svém bytě fotí, hostí známé, ale přítele si k sobě nastěhovat nechce. Proč? To zjišťovala reportérka Andrea Košťálová. Konec spekulacím. Tatiana Kuchařová nám jako prvním dnes konečně potvrdila, že randí s Ondřejem Brzobohatým. Oba si své soukromí bedlivě střeží. Nám však bývalá Miss World pár zajímavostí prozradila. Bílý dům má nového obyvatele. Do početné rodiny Obamů přibyla roční fenka Sunny. Dělá společnost nejen Obamovým dcerám, ale hlavně jejich prvnímu psovi, samečkovi Bo. Oba dva jsou stejného plemene, tedy portugalští vodní psi. A jaké další novinky máme ve světě showbiznesu? A hostem ve studiu Ligy mistrů je dnes večer na Prima Cool můj manžel, kterého teď máme živě krátce před startem i ve vysílání VIP zpráv. Přeji hezký večer tobě, Karle, i naší reportérce Andreje Košťálové. Předpokládám, že dnes večer budete oba fandit Viktorce Plzeň. Je to tak? Prince William a jeho žena Kate zveřejnili první fotografie prince George. Šťastný otec se navíc konečně rozpovídal o následníkovi britského trůnu. Přiznal, že zatím, jak zvládá své otcovské povinnosti, je tvrdý trénink. Teď bojuje s jediným nedostatkem spánku. Zdeněk Macura dnes odpoledne opět navštívil policejní stanici a požadoval vazbu pro Josefa Richtáře. Důvodem je nová výpověď Ivety Bartošové o pobytu v Itálii. Únosci ji prý měli v plánu zabít a rozprodat na orgány. Když můžeme, pomůžeme. Snažíme se plnit vaše sny a rádi změníme nejenom váš život, ale také vzhled. Tentokrát jsme s proměnou ale sáhli do vlastních řad. A do rukou profesionálů jsme vložili naši kolegyni z Českých Budějovic Janu Urbanovou. Zprávy ze světa slavných tady pro vás budou opět zítra. Přeji vám krásný večer a dobře se bavte.